Tady mě prosím vás poslal divák Lubomír ze Slovenska, velice působivý profesní životopis, který asi neplatí jenom na něj, ale na mnoho z nás. Je to velmi stručný, dávejte pozor. Byl jsem ředitelem jednoho velkého koncernového podniku. Kávu mi vařila sexy sekretářka, do práce jsem jezdil Tatrou 613. Jednou za mnou přišli, abych zaplatil 5 000 korun na pohřeb člena ústředního výboru KSČ. Řekl jsem, že za 5 000 korun ho pochovám celý ústřední výbor sám. Od té doby jsem pracoval jako ředitel malého podniku, kávu mi vařila starší sekretářka, do práce jsem jezdil Tatrou 603. Jednou mi vyčítali, že jsem nebyl na poslední schůzi KSČ. Řekl jsem, že kdybych věděl, že je opravdu poslední, přišel bych s transparentem. Od té doby jsem pracoval jako mistr. Do práce jsem jezdil vlastním autem a kávu si vařil sám. Na stěně jsem měl obraz Husáka a Lollobrigidy. Řekli mi, abych tu kurvu sundal. Sundal jsem Husáka. Od té doby jsem pracoval na výkopech. Do práce jsem jezdil na kole a kávu jsem si nosil v termosce. Když jsem kopal, přišli za mnou, abych si kolo schoval, že tady půjde sovětská delegace. Řekl jsem, že se nemusí bát, kolo mám zamknuté a pojištěné. Od té doby jsem byl nezaměstnaný, ale život mě poučil. Byl jsem dlouhé roky nezaměstnaný a pak přišel sametový převrat. Nechal jsem se rehabilitovat. Od té doby pracuji v politice. Kávu mi vaří sexy sekretářka, do práce mě vozí řidič Faudy. Držím hubu a zvedám ruku, jak je potřeba. Moje životní úroveň zase stoupá. Na výstřelky v mládí jen v hezkém vzpomínám. Tak, to bylo všechno.